Ahoj lidi, já tady pro vás mám novou sérii a jeden díl ze série vychytávky. Tady jsem udělal jakože dva obvody. Musím doplnit. Tak koukejte, prostě mám to takhle tom. A je to úplně jednoduchý to postavit, jo. Děláte takhle. Tady hodit. Další. Redstone. Tady. A tady si navedete, co chcete. Potom třeba dám mouse block. A vidíte? A hraje. A takhle to funguje. Je to na verzi... myslím, že to jde od 1.5. Od 1.5.2. Myslím, že to jde od 1.5.2. A podle mě je to super způsob, jak se zbavit vašeho otravného souseda. A funguje to, když tak mám Skype, můžete říct ten problém, ale počkejte. Musíte tu torčku zbořit, než to doběhne, jo? Takže na to bacha. Jsem dělal takový chyby. A když vlastně nebude hrát jiný tón. No prostě ten roditový obvod, chápete? Jak to asi funguje. A tady třeba si dám jentíčko. No nic. Ale lidi, já bych to viděla asi tak, že to tady ukončím. Protože ještě tady nedělám víc pasek, než bych chtěl. A samozřejmě tohle jsem koupil bohužel z YouTube. Třeba vám tu. Vidíte prostě, že to funguje pomalu na všechno. Jo, myslím, že to funguje i na česky. Tak. No prostě chápete ten obvod. A tady myslím nemá bez co dáte. Točky. A hele, on se tady můžete i nastavit, takže takhle představit, čisto to bude pomalu nebo rychle. A koukej, tak to pomalu. Už jde rychle. No prostě jste pochopili ten hlavní myšlenku redstone obvodu. Já doufám, že jo. Pokud ne, tak jak říkám, mám Skype, vysvětlím. Ahoj.